a kdo se rád dívá, hezké věci uhlídá. Byl jednou jeden hluboký les, kolem kterého tekl stříbrný potůček. Na druhé straně od potoka se nacházela veliká louka, plná vonavých květin, nádherných motýlů a pracovitých broučků. Na druhé straně od lesa stála chloupka, žila v ní maminka s holčičkou. Holčičku měl každý rád, babička, která jí měla nejraději, jí upletla červený čepeček, kterému se říká karkulka. No, a proto se milé holčičce začalo říkat červená karkulka. Hop do vody, do vodičky. Zahraj si medvičky. Do vody jako všichni. Zahraj si jako rybka. Hop a z vody. Na sluníčko, uschne záda, uschne líčko, ať si jak chce, tak bavede, že se nedovede. Na opačné straně od lesa stála myslivna. Žil v ní myslivec, který měl dvě děti. Jeníčka a Mařenku. Maminku už neměli. Obě děti si nejraději vyprávěly pohádku, kterou jim maminka povídala vždy před spaním. Odkud ten náš hlub letí? Letí z lesa, milé děti. Vrku, vrku, vrku. Co jsi tam viděl, holubku? Stranikovou chalupku černého smrku. Viděl jsi taky Mařinku? Jak pak by ne, Olenku? Viděl jsem jí s jeníkem, krmili se perníkem. A když sochne na zahradu, vystrčila bába halu. Nebáli se, Jinku? Loupko. Jde pán, zamkli chalupku na cukrový klíč a už byli pryč. Buďte tady hodnej, Jiži. Musím, dole sám o kůzku. Podívám se, jestli se tohle se uspí. Nikam o chalupy nechoďte. Zamkněte se a zaveste si do postýle. Dobrou noc. Dobrou noc. Však já moc dobře vím, Mařenko, kdy má tatínek hrnek s medem. A co za to, Mařenko? To by mohl říct každý, že chce mlsat. No já nejsem každej. Já jsem tvoje sestřička. Ne mi to řekni. Nebo? Žádný nebo. Pěkně si ho najdi. Tak. Že byl ve skříni. Voda. To zamčenej ve spíži. Samá voda. A tak bude zamčenej ve stole. Moře vody. Moře, moře, samá voda. Za pecí. Zase voda. No tak když nebude voda. Tak voda už nebude. Necháš ho tam? Tatínek se bude zlobit. No, no, kam? Dej ho sem. Nedám. Dáš ho sem? A ne? Tak se pro mě pohád. No. Na kusy a med na podlaze. Tatínek se
bude zhubit. No, tatínek nám nařeže. Já bojím! Neboj se, Mařenko, půjdeme za tatínkem do lesa a všechno mu povíme. Když se přiznáme, určitě nám odpustí. Pojď! Spadla, pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Karkulko, pojď domů, už běžím, maminko. Babička už u nás dlouho nebyla. U nás zítra svátek. Pekla jsem perníky, přidáme malinovou šťávu a můžeme si hodně, hodně zdraví, aby se k nám přišla mezi podívat. Babička si v chaloupce na samotě už zvyká, co pak by se tam z ní počaly. Strnky, sajíci a ptáčci, zpěváčci. Co by dělali v zimě? Babička pro ní má vždycky něco do zubáčku. Půjdeš hezky brzy ráno, aby si tam byla včas. Všechno si řekně připravím do košičku. A teď? A ospát. Už se smívá. Sluníčko zapadá za hory. Pasáčci pečou. Sluníčko zapadá za kostel. Pasáčci lezou do kostela. Ustali. Mařenko, pojď, vrátíme se. Takhle tátu nenajdem. Pravníčku, už se smívá. My jinak zabludíme, když se nevrátíme brzo domů. Ale ještě si natrháme borůvky. Borůvek je plný les, nazbírej si a pak jes. Jiná chutná na sprstičku, jiná chutná na talíři. Nazbírej si prstičku, nebo na talíři. Borůvek je plný les, nazbírej si a pak jes. A teď jalou domů. Dědíčku! Mařenko! Dědíčku! Mařenko! Děti, neviděli jste tady nikde mého Jinčka a mojí Mařenku? Viděli? Tam utíkali. Do lesa? Ano. A jakou cestičkou? Tudy. Tudy nebo tudy? Tudy. Tudy ne. Ale to přece nevede k naší chalupce. No pospíš nám zajímá. Jmenuji se Večerníček. Ty malé mám velmi rád, však teď si nebudeme hrát. Z pytle vezmu zrnko písku, obletím s ním každou výsku. Očíčka se zavřou sami, zhasnou světla, zhasnou domy. Zářit budou hvězdičky na vysokém černém nebi. Pozor, jdou k nám sudičky, s nimi měsíc, bílý míček a maličký andělíček sype písek do říček. Mařenko, jsi se mnou, nemusíš se bát. A podívám se, jestli někde neuvidím nějaké světílko. Jo, už něco vidím. Ámhle v dálce.
Jestli se to světí úkol tak maličké, že bude asi hodně daleko, ale když si pospíšíme, za chvíli tam bude. Ježičku, cukráři, dej se říci, neschovávaj se nám oči bytí. Na všechny strany, volku s cukrem meteš. Ukaž nám, co tam pleteš. Marně si dělám laskominy, stolika mouky. Nenochlý, upeče, jeden rohlíček a přitom připálí. Páti si, ježiče. Jmenuji se Malý sen a cestuji s měsíčkem. Od západu k východu, kdo je pilný, líný vín. Zraní rosou včas probudím. Hvězdičkami odchází. Hola, vyskoč spáči líný, již je časná hodina. O své práci každý ví, nový den se usmívá. Kam pak, kam? Dobrý den, pejsku. Nesu k babičce perníčky. Už u nás dlouho nebyla. Chceš pachutna? Maso nemáš. Mám jenom koláče. Perníčky si chtěla říct, ano. No, perníčky si nechám k večeři. Kde pak babička bydlí? Babička. Kousek za lesem. Jde se dolů, podle potoka a potom cestičkou vlevo a za chvíli seš tam. No, tedy, Karkulko, mám takový dobrý nápad. Budeme spolu závodit. No ano, ty půjdeš dolů podle potoka a já nahoru proti vodě. Co ty na to? Schválně. Schválně, ano, schválně, kdo tam bude dřív. To víš, že já, pejsku, půjdeš ne proti vodě. Nikdy se k babičce nedostaneš. No nevadí. Tři pravice ke štátu. Tři, dva, jeden, štát! Mařenko. Dobrý ráno, Jiníčku. Uskou se ani nevím, já. Mně se zdálo, kolem rozpíval a tančil kolem nás. Umekuje Jiníčku. Víš co, umyjeme se rosou a natrháme si maliny. Jiníčku, podívej. Uprostřed paseky stojí nádherná holubka, taková divná. Ale Mařenko, to není obyčejná holubka, jako je to naše. Podívej, stěny má cukrové, dveře z marcipánu, střecha je z perníku a komín z cukrkandu.
No a vedek mi to, ten, no, koník s cukrovými kvalitou. A na čokoládovém holubníku sedí cukroví holoubci. Máni, děníčku, ta holoubka voní více, že se cukrovní krámu. A já mám takový hlad. Děníko, hoď mi trochu cukrka pro skomína. Chytej perníkové tašky. Nemá mi někdo? To se ti něco zdálo. To se mi něco sakra zdálo. Zase Jiníčku. To je jenom meluzína. To je jenom limuzína. Už zase, jako by tu někdo mluvil. Pojď se teďka podívat. Dobře, jdu to prozkoumat. Že mi byl někdo u komína? O vidíš, nikdo tady není. Ale, to je dáleček. Nechvědíš, bašelená. No chaj, žohle, že papa, co je můj patřiček? No chaj. Ale, to je mi sakra překvapení. Jo, nečmámej se. Budu mít dva strávníky, no? No, pojďte. Jedně vás zavřu, pak jsem pusta. Jeden, dva. A teď si natrénuju golf. Kde jsem sakra nechala míček? Nemáš míček? Nemám, tak to zkusím na nečisto. Míčku. Udělej něco, jinak se toho perníku nacpu, sklousnu a ta ježibaba se mě pak uteče. Ježibabo, ježibabo, jak si nás vlastně upečeš? Počkej, Jiníčku, nikdy jsi mě pojď narovnat. Tady, tam mě rouplo, jo. Cože jsi to ptál, sakra? No, jak si nás ježibabo upečeš? Jo, jak si vás upeču? Ale sakra, to je mi sakra správná otázka, víte děti? Položme si otázku, jak já je vlastně upeču. No, jak bych jenom na upeci, kdo mi poradí? Nějaký návrh? Parma mi točí. No. Myslím si, že nejlepší bude, když vás vykrvím a potom strčím na lopatu a pěkně vás tam tak a uveču. Ale ježibabo, my nevíme, jak se na takové lopatě sedí. Cože? Nikdy jsme si na to nehráli, no. Sakra, to je dneska mládež. Ani nevidí, já se sedí na lopatě. Co vás v té škole učí? No, to abych vám to snad sakra ukázala, ne? To by bylo nejlepší, kdyby se na to hrát. Ano, ano, škola hrál. Dobře. Skočím pro lopatu. No, dojdu pro lopatu.